Mandolínka s Konvalinkou doufali, že Piky Břík zná způsob, jak se do akustiky dostat. Avšak on o cestě do posvátné jeskyně pouze slyšel. Kdysi dávno mu o ní vyprávěla jeho kamarádka Husa Pilotka. Omylem cestu objevila, když prováděla průzkumný let nad Hluchonií, krajinou ticha. Bohužel po svém návratu byla hodně vystrašená a svoji misi ihned ukončila. Husa. Ale jeho, Piky Bříka von Světaváka, nic nezastaví. Fidlíka a violenku do akustiky jednoduše zavede. Pak se měšec těšec rozváže, on si zobne špetku pilu akordu a konečně navždy dovede svůj neopeřený ptačí život do dokonalosti. Hele, ty Piky Bříku, jsi si jistý, že víš, kudy jdeme? No to se ví, se laví. Ničeho se neboj. No jenomže je tady nějak trochu pusto. A hluše. To bude asi ta Hluchonie. Co? Hluchonie? To je přece krajina absolutního ticha. Pš. No jo. Když tu není, ničeho se neboj. Hluchonie je přece zakázaná krajina. Ve škole nás učili, že ji hlídá strašlivý brouk notyžrout. Který ze všeho nejvíce nenávidí hudbu a písničky a ještě víc nenávidí tóny. No chápeš? Chápeš, kam nás to vedeš? Notyžrout! Vždyť je slepý a pomalý. A navíc jiná cesta do akustiky nevede. Cítím to novinu, kdo mi nese zlou novinu. V kraji zvaném Hluchonie je někdo znoťat prý tu žije. Někdo z nás tu ještě žije. Cítím ptákovinu, už více než půl hodinu. Jednou se tu usadila, že by to zas husa byla. Kéž by to ta husa byla. Utíkej, co můžeš, brouka nepřemůžeš, řeží někdo s náma, do ticha utíká. Zkoubej se do prázdna, zvukového pásma, tam zní jen luchota, žádná nota. Cítím strach a vinu, říkám to tu na rovinu, že ro vše, co trochu ladí, nechci tady umřít hladý. Můžeš, brouka nepřemůžeš, řeží někdo s náma, do ticha utíká. Schovej se do prázdna, zvukového pásma, tam zní jen hluchota, žádná nota. Utíkej, co můžeš, brouka nepřemůžeš, řeží někdo s náma, do ticha utíká. Schovej se do prázdna, zvukového pásma, tam zní jen hluchota, žádná nota. Pojď, musíme pryč! Pryč, pojď!